V Nové Vsi nad Lužnicí na Jindřichu Hradecku funguje pošta každý všední den 3 hodiny. Kvůli malé vytíženosti se ale na jaře zruší. Obyvatelé jsou zprávou zaskočeni. Určitě nám to všem vadí, protože jsme si tady udělali účty u poštovní spořitelny s tím, že nebudeme muset někam jezdit, protože tady je to dost složitý. Mi chodí důchod a teď se vyzvedávám vždycky, aby mohl zaplatit inkaso a takový věci na to, no, takže velice špatný. Svým způsobem likviduje i každodenní život, život obyvatel na malých obcích. Mně se to nelíbí, ale nedokážu s tím nic udělat. Tím, že uzavřeme klasickou kamennou pobočku, nerušíme v žádném případě poštovní služby. I nadále tam bude minimálně fungovat takzvaná motorizace, která zajišťuje veškeré služby listovní, bankovní, peněžní. Motorizovaná služba už v části obce funguje. Podle starosty se už na ní ale objevily stížnosti. Než se babička obuje, než vyleze ven, tak pošták už je dávno pryč, má lístek a musí čekat do druhého dne, aby si poštu vyzvednul. V jižních Čechách by se mělo do konce června uzavřít 57 poboček. Jedinou nadějí, jak poštu v obci zachránit, je přestěhovat zařízení do místní prodejny nebo na úřad. Na provoz ale většina malých obcí nemá peníze.